jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Sandou. Čus. A dneska tady máme opět hide and seek a já se jdu schovat za, nebudu říkat co, sice Venda ne to, já se schovám nehledá. Taky, takže v pohodě. Jo, já vím, ale radši... Mi to nechci říct, jo? Radši ti to nechci říct. Nej zmetku. Pecka, trefila jsem to. Máme to zase, chtěli jsme to točit skrz to, že tady nějaký update, ale nějak... Není, že? Já jsem neříkal, že je update. Aha. Tak Maki zase poslouchala. Vím, že to u nějaký hry říkal, ale už nevím u jaký. Ah, no to je jedno. Dneska se oba schováváme, mám dost málo kojníků, ale vím, že mám něco koupeného. Jo, vím, ale to vám říkat nebudu. To uvidíte, pokud budu chytat, tak uvidíte, že mám něco koupeného nového. Budeme se samozřejmě snažit, aby jsme přežili. Dobrý, už jsem se lekla, že už půjde na moji židličku. Do ajzlu! Aha. Oni mě zabili a to jsem si říkal, že jako tam jsem si... A ty jsi byl první. Já byl jako třetí obrazovka, víš? No a jo, mě to bylo jasný, jak tam šla ta holka. Zmetek. No, já jsem normálně, tady se schovám sám po druhý, jakože za tuhle tu židličku. A vím, že, pamatuju si, že poprvé jsem si říkala, ty vogo, sakra. Jakože, jestli tam vůbec je tahle ta barva. Ale teďka, když se na to koukám, tak dívím se, že mě hned neklepnou, protože si všimnete, že každá ta barva je tam jenom jednou. A já jsem tam dvakrát. Dobře. Nevadím, ale to je prostě takový menší detail, bych řekla. Já bych se nejradši koukala na někoho, kdo chytá, ale radši se budu koukat na sebe, ať to vím. Třeba co mě štve, takže tyhle ty zvonky já prostě sbírat nemůžu, když nehledám. To je úplně na prd. A to i tak, no. I když hledáte, tak musíte to furt jenom sbírat a i tak toho nenazbíráte tolik. To je úplně nesmyslné. Ale dobrý, 4 nám chybějí a 4 stále hledají. A, dobře. A zatím... Čekaj, koukám, stále už stojí. Jo, takže teoreticky chytají jenom 2 v podstatě. Jsem tady já s Ondrou, tady máme druhou kytku nějaký bibidibidido, nebo co. A ještě někdo nám chybí. O jo, aha, kontejner, který úplně snaží se být... to je celkem dobrý. Kámo, nehejbej se. To má taky dost divný jméno. A tohle celkem dobrý. Celkem dobrý. Ale zatím já tě sleduju a zatím jako je to taky jako v pohodě si myslím u tebe, no. V tom stylu, že opravdu tě asi nikdo nenajde. No, hele, nebudem to předbíhat. Znáš se, máni lidi, teďka jsem si hodně často všimla u Vendy, jo. On něco řekne, že jo, dobrý, teďka ti to jde, nebo něco, a já spadnu. Nebo jo, tyjo, tobě nenajdou, a najednou ti najdou. Chápete mě, že prostě vždycky řekne jo, že v pohodě, ty jo, to zvládneš, a pak úplně, musel jsi to říkat, úplně jsi mi to posral. Jo. Jo, tady máte přesně, o čem mluvím. Nevadí, a dokonce jsem se dostala až sem, že mě to nějak úplně jako odšvihlo. Nevadí. Asi si spíš počkáme těch 30 sekund na novou mapu. Jinak teďka si koukám, jo. A já tady mám... Venu, když se koukneš do baťohu a koukneš se do props, kolik tam máš těch dárků? Ty kráso, 3. Jenom. No. Jak mám 21. Tak jo, budeme asi otevírat. Já to asi otevřela jenom 2krát nebo kolikrát, nevadí, stane se. Ale aspoň mám tyjo coiny, to je celkem výhodný, že jsem se na to koukla. Já jsem z toho dostal ty diamanty nějaký. Já mám jenom 10 diamantů z toho. Takže zatím to byly většinou prachy, že jo? Je, 50 coinů. Je, to jsem nechtěla. No, tak tohle asi budu otevírat hodně, hodně dlouho, z toho spíš si otevřu asi až po videu. Ale takhle aspoň můžu zabít čas. Jinak, nevím jestli... Street. Dobře. Nevím jestli chytám. A ne, ne. Proč? No dobrý, už jsem se lekla. Co? Že chtějí muzeum, to vypadalo, že vyhraje. Dobrý. A Maky do pršice. Počkej, hledám. Já chytám. Já taky. Ježiši. Ne, no prostě si to nezahraješ. A vím, že minule jsme to hráli aspoň, takže aspoň jo, něco jo, bylo. Jo, 3. Ale teda je to tady 4. Teda dost těžký. Hodně co lidi se schovat, tak jsou auta. A ty lampy, pamatuj si lampy. Jo, a ty... 3, o, ty 4. Obchodní, to ne ty stánky, jo, to automaty. Automaty, jo, ty jo. A pak vím, že tady, u mě se stalo, že tady týpek s týpkou byl maně stůl a nějaký drink.
To, jo, to kafe, jo, jakože klobouk dolů, že by mě to asi nenapadlo. Vážně tady je židla? Jo, mám takový dojem, že se tady někdo bude asi předělávat za stůl. Viděl jsem, jak se vedle židla někdo přeměnil právě. Hodně fakt za tu lampu, já jsem minule stála normálně na chodníku a oni mě nenašli, jako úplně jsem čuměla. Jo, tamhle je hned automat. Ten si beru. Jo, tady na 100% koš. Tak ne, jo. Tyhle ty dva tady byly. Automaty. Pojď, tak. Tohle mi přijde tady dost divný, tak asi to tam očividně fakt je. Tady jsou dvě auta, což si myslím, že tady jedno z nich nebude a je to tohle. Jo. A lampy tady byly tři, ale nevím, která z nich to... Tadle je nakřivo, vidíte, jak je nakřivo? U těch lamp se to strašně dobře pozná, že jsou nakřivo. Já koukám, Makina má nějaký vánoční obleček, jo, to ani nevím. Jo, a lidi, tohle je můj vánoční skin, který jsem si hezky šetřila za, nevím, 1500 nebo kolik stál. Jo, pro mě to byly fakt velký prachy. No to se nedivím. Fakt velký prachy. A třeba nechápu, proč tyhle ty zvonky se spavnou takhle hodně, hodně nahoře. Taky to nechápu, taky jsem teďko tam skákal jak dement, ale nešlo to. Hej. Ještě 6 lidí nám chybí. Ty vogo, to budou normálně tyhle ty... Aha. Já nevím vůbec. Tady nám jakože skáče... Lampa. Myslím si, že to určitě bude třeba někdo schovaný za tohleto. Ale jak to rozeznat? On mě odhodil WTF? Tak jo, mečí, ne? Nebo košík, že to bude, byl tady košík. Mám předtím. Ho. Huh, pozor, jo. Lampa za tebou. Tadyhle ta, u toho auta. Vlevo. No. Dobrý. A tahle ta tady byla. To nevím, a vím, že tohle zase hejbala. Ta je taková dál, mi přijde. Nebyla. Nebyla. Někde nějaký otazník? Ne, dva lidi chybějí. Jako bylo by to fajn, kdyby byl nějaký otazník, co si budem. Támhle je otazník, ale ve vzduchu, to si až legraci. Jo, skoč tam, Vendo. Double jump. Bedne. Si až legraci. Může být i tohle, hele, otazník spadl. A? No. Je tam milk tea. Co? Jak vypadá milk tea? To bude normálně klasický jako tohle? Tohle pití. To je jeden fláka do pití. Tak možná v té restauraci? Nevím. Tady dvě jsou a ty jsem flákla. Ty očividně jako... Ne. Takže jedině ještě... Mám! Oh. To bylo to milk tea nebo ne? Jo. A co to bude víš, dál? Sorry, to je jak kafe. Žádný milk tea. No to určitě bude to kafe, jo, ale... Ty vogo, co teďka? Mám už jenom 3 hápka, už moc nemůžu třískat. Já taky teďko. Podělaný otazník, musí být tak daleko. A tady zase opět ve vzduchu. Tam. Hele. Hustý, ne, to jsem ani nevěděla, že to... Tady lampa, přímo přede mnou. Yeah. Nevadí, myslím si, že jsme si vedli dobře. Na to, že jsme to hráli teďka asi po druhý nebo po třetí. Po druhý. No, vidíte, ty krás. Tak já si teďka koupím skiny. Hezky se mi líbí, jak už tady vypsali, kolik máte procent na co. Jakože, chápeme se. Fakt? Ani nevím. A jo? Omega 5, tak já si jaký vezmu jeden. Já si beru krásně 3. Oh. To taky nemám. Mám věc, kterou ty taky pod mě nemáš. Jo, je to možný. Nevím. Do školy jsi něco dostal. Do školy jsi něco dostal? Kdyby byla škola, tak bychom zase šli za stůl a... Židli? Židli a... Nevím, jestli mám židli. Nevím, jestli mám stůl. Ale chtěla jsem být třeba pravítko, nebo tak. Chápeme se, pomůcky opět, že bychom udělali. Dobře. Dobrý. Dobroč, chytá nám tak... Rizrik, tak to bude... Takže supermarket! Supermarket, já bych dělala Christmas. Ale ty supermarket. Ty já tam nic nemám. Tam furt lidi jenom ten ovladač furt. Tam prostě úplně... Prostě mi to se asi jako nevede, jo? A stojí to pěkně chápu. Za... Oh, jo, někdo tady má počkat, hračku. Mám tohle nový, ale to absolutně nevím, kde je. Někdo tady má nějakou přímo hračku, to je cool. Minule, my jsme si normálně schovávali tady. Ale prasknul nás jeden člověk. Ale to nevadí, zkusíme to teďka. Až tak, jo? Jo. Maky se zkusí stopnout a natočit. Ale ne, ještě se takhle otočí.
Co myslíte, jsem jako vánoční dárek? To by šlo, ne? To by mě nemuseli... Maky jako vánoční dárek, no, no jako vánoční dárek, ale možná k tomu, blíž k tomu stromečku, že bych šla. Ne, to už mi přijde moc, že už je. Maky, nehejbej se. Už se hejbat nebudu. Uvidíme, jak nám to dlouho vydrží, ale myslím si, že by to mohlo být fun, protože všimněte si, na mé straně nikdo není okolo mě. Takže by to jako možná mohlo jít. My se jdeme podívat, kde je Venda. Neptej se. Jo. Neptej se. Okej, okay, Xbox, to je celkem dobrý. Ale my jsme dva na sobě. A jo, s Hobbitem, jasný. Já jsem na jednom Xboxu a on Hobbit je na tobě. Je na mě. Jo. Je to divný. Tak doufám, že se netrefí nejdřív do tebe a pak do něj. No, on už teďko tady někdo přišel a instantně na to bouchnul, ale nikdo, nebo nic se nestalo. Ona mě našla. No tak to ne, jako. To byla tak dobrá schovka, lidi. To musíte uznat, to byla fakt dobrá schovka. Už tam nejseš, dobrý, co? Hobita zabili, ale mě ne. Dobrý. Kámo, ta holka, ta Emko, mi neříkejte level 1 a našla mě tam, kam nikam nikdo nechodí. A furt stojí u toho, u tebe. Teďka odešla sice, ale to je jedno. Je to v pohodě, a 7 lidí chybí. Ne, tyjo, ta bude mít nějaký divný věci, určitě. Stopro. Jasný, tady jsem se mohla schovat, ale já jsem chtěla být u stromečku, jo. Takže v pohodě, ta holka je na to, že má první level, tak fakt je nějaká divná. Moc dobrá. Jako jo, no. Že chytla 3 lidi. Jestli to no a znova. To je nějaká kravina, lidi. Tady mi to nehraje. U této dívky mě to nehraje. Na to, že to je první level, podle mě to hraje, jestli to hraje poprvý nebo nevím. Tak nemůže mít, není možný, že by měla nastudovanou tak tu mapu, že by měla už 4 ty. 4 zabití a už jde zase k Vendovi, ne? Ne, prosím, nechoď. No, tak. To je svině. Řekla bych, že tato dívka buď s někým hraje a říká jí, kde kdo je, a nebo prostě má hacky. Jednoduše. Nic jiného v tom asi nebude. Nevadí. Asi s někým hraje, si myslím, no. No, bohužel, co se dá dělat. Já bych to viděla, že si my počkáme ještě na jednu hru a dáme ještě jednu hru, Vendo. Co ty na to? Jo. Jo, tak jo. Já si jdu zatím otevírat balíčky. Chybí nám 9 sekund, já si jdu pořídit 4 věci, protože na to mám prachy. Sice jo, teďka si říkám, že už zase nebudu nebudu utrácet a zkusím si opět něco pak pořídit. Nebudu utrácet. Nebudu utrácet a Maky utrácí. Nevadí. Vidíte, to nemám. Celkem dobrý věci, ne? Teďka už si to hezky budu šetřit. Okej, hustý. Co? Vidíte. Nic. Co jsi dostala? Neřeknu. Smetku. Neřeknu. Hrozný. Vidíme, co budem. A řekla bych, že vyhraje Street, nebo já chci Sweet House, mám tam novou věc. Jo, dal jsem taky, že Sweet Home. Street už jsme měli, tak to už jako dneska nechám bejt samozřejmě. A dáme Sweet House, ty nechytáš, tak já ti řeknu jako co budu. Sweet Home. Sweet Home, co jsem řekla, Sweet House. Sweet House si řekla 2x, to možná 3x za sebou. To nevadí, vidíš. Tak mám krásný šampon lahvičku. Šampon? Šampon lahvičku. Já jsem obraz. Já jsem dostal obraz. No. Ale vůbec teda nevím jako za co, nebo kde přesně se schovám teda. Já se schovám tady. Vypadá to dost přesvědčivě. Uvidíme, no. Když teda tohle to bude hodně zajímavý teda. Myslíš? Mm. Jo. Já vůbec nevím teda, jak se mám teda. Jo, možná takhle, hle. Jo, tady vidím. Já jsem minule, nevím, jestli to bylo zrovna tady, ale myslím si, že jo, že zrovna jak je tady ta zeď u té kuchyně, tak jsem se snažila být jednou obraz, ale moc mi to nevyšlo. No, já jsem teda teďko v obraz, ale teda jsem strašně zvědavý, jestli mě někdo najde. Podle jo, jsem tak jako nakřivo trošku. No, ale myslím si, že mě asi nikdo najde, no. Ale zvlášť, když je tady ta holka, která... Ta zrovna nechytá. No, to je asi pravda. Ale, no, ta zrovna nechytá. Aby to nebyl její kamarád zase, víš? No, zatím nevidím někoho, kdo by fakt jako cíleně třískal. Vážně tady někdo třískl do koberce? Tak se snažil, no. Jo, jo, jo. Já se tady musím takhle periferně jako sem koukat kvůli mně. A vedle mě je Rizrik jako kytka. Jo, co? Jako vážně? Mě co? Našli? Až tak? Nějaká tecko? Jo. Ale si spolu nehrajou.
Tecko, level 2, takže typuju, že jo. A to se mi nelíbí. Lidi, jsem teďka naštvaná. Aha. A zatím jako v pohodě, no, uvidíme. Nevím, na to, že chytla mě jako první, nevím, no, myslím si, že jsou tady lidi víc, kteří jsou vidět. No to určitě. A Tecko si mě chce přidat do přátel, takže asi ne. Chápu, že asi mě chtěla si chytit jako první. Logicky. No. Tak co se dá dělat, stává se. Koukni když tak na mě, jak na ten obraz. Já jsem na tebe koukala celou dobu. Takže jsem takhle populární. Jo, ano. Teda 80 sekund ještě jako furt jako pohoda, tak doufám. No, divím se, že zrovna tohle ta mapa už je jako hodně stará, co si budem. Jako jediný, co je, jak je zývá. Takže zívejte se mnou. Co je tady jako novýho, tak je maximálně ten stromeček s těma dárkama, že kvůli Vánocům. A Tecko, no jasný. Ano, chytla tebe, takže řekla bych, že... Takže ban. Takže tady nám někdo zase to... se kamarádí s někým, nevadí. Já už jsem se ho bloknul. My se lidi, já to tady hezky končíme a my se uvidíme do dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo, bohužel se nám to nepovedlo, nevadí, třeba příště. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně, aha, čus. Zase.